Začínáme, Domčo, pojď! Domčo, na čem to bude fungovat? A už tam na příkop. Ano, a necháš si. Začínáme! Koukej do ty ruce, na čem to bude fungovat? Na čem to bude fungovat? A necháš, super. Je to kop za kop. A hned přebíráš. Hej, nesustávej tam, Domčo. A necháš si. Pojď, Domčo, nečekej, začínej! Super. Začínej, Domčo! Hej! A hned kop, koleno! Hej! A odpočíváš. Hned to vracím, je to kop za kop. Hned to vracím, Domčo, začínej. A hned kop, koleno, hej! Stop. Střed, Domčo, střed! Za kop! Pojď do té klace! Jednoduchý kombinace, super! Hej! A koleno, to je ono! Zvedáky, Domčo! Domčo, je nahulanej! Pojď, vidí do něj! Střed, Domčo, střed! Ruce hoře! Koleno! 10, Pojď dáme! hned krok! Domčo, super! Koleno! Už je to na toho kšendu. Nečekáš, no? Hej! Vůbec se nekréš! Pojď to tam, Domčo! Pojď to tam! Hej, tako! Do strany! Tak, super, naučíváš! To je ono, Pojď do té klace! Tak! A kopem, Domčo, no, první druhou! Začínej! Hej! A do strany! Hej! Držím! Tak! A střed! Střed, po té klace! Nesustávej tam! Domčo, střed! Střed, pojď do té klace pryč! Zkoušejte zvedáky, Domčo! A to je ono! A furt to samý, nová ruka! Nová ruka, sáhni mu tam! A koleno! Domčo, jednoduchý věci stačí. Pojď na té klace pryč! Začni, nová ruka! Hej, na koleno! Pojď na střed! Hej! Pojď, zvedaj! Od konce! Pojď to zvedák tam! Tak! Zvedáky, zkoušejte! Ano! Super! Domčo, zkoušejte zvedáky! Pojď, začni, Domčo! A pojď na střed, pojď do té klace! Střed!
Hej! Pojď! Tomčo, odklad se. Jedničky, 10. Pojď závěr! Uděláme závěr, pojď dobře! Pojď, vrtí lidi! Jednička. Pojď tam přestaň, Mirek! A pak tam jste. Bravo, super. Paráda. Pojď na ten střed, pojď na ten střed! Tak, to je ono, a začít! Paráda. A Nikáš, ano. To je ono! Spojte za mnou. Pojď střed! Dominiku, střed! Odklad se. Hned střed, Dominiku! Odklad se! Odklad se pryč! Střed. Začni, dobře! Jedničky zkušení do věci. To je ono. Hej. Pojď blíží do něj, to nic nebylo! Dělej blíží do něj! Pojď do něj! Pojď do něj! Tomčo, střed! Zaší, pojď do něj! Tomčo, odklad se, šupere. Dělej zaší, Dominiku! Pojď ty ruce do! To je ono, zavři to kopej, pojď ta ruka, kop! Drží ho! Pojď hned na střed! Jedničky, zkušení jedničky. Odklad se pryč, Tomčo! Pojď! Zaší! Pojď dlouhý ruce, zavři to kopej! Tak tomu se říká rozehřátí. Ale to ještě pokračujte, kluci tady nechali úplně všechno snad, ne? To netrefil, že? Tak, já už se tady vyčkám na výsledek. Tak, borci do středu. Já už teda výsledek znám. Takže dámy a pánové, první zápas vyhrává Rok červený, David Pas. Ale samozřejmě ten tleskáme soupeři. A tady potom se budu předát panu Brejk, nebo panu Brejk. Tak ještě poslední fotečka. Dokud se ještě vidět modřiny pořádně červený.